Čau. Zdravím všichni do Jablonce. Chtěla bych vám popřát hodně štěstí do Berlína na závody, kam teď pojedete. Doufám, že je všechno zařízený. Ještě jsem teď kontrolovala e-mail, jestli mi nepřišla nějaká zpráva od Michala Cimra, s kterým jsem ten Berlín řešila. Nic nepřišlo, takže všechno by mělo být v pořádku. Startovní je zaplacený, hotel budete zařizovat si na místě, pak kluci vědí, kde to je, Holiday Inn, mělo by to být kousek od toho bazénu, takže tam byste měli dojít i pěšky klidně. Pak ještě jsem vám posílala tu nabídku triček, tak jestli budete chtít trička, tak ještě objednáme trička, jsou docela pěkný, růžový a modrý, takže dobrý, to by se měla objednat do 14. takže to rozmyslete, to tam než tak ještě pošlu. Kdyby byl jakýkoliv problém, tak se obraťte buď na mě, pošlete zprávu nebo e-mail nebo něco a já když tak napíšu tomu Michalovi Cimrovi, a nebo pak na tom místě se obracejte na něj. No. Ví o vás, psala jsem, že přijedete, že přijede 5 závodníků s 2 trenérama, moc se tam na vás těšej, protože si vážej veškerých jakoby, zahraničních hostů, takže to bude dobrý. Koukala jsem i na rozlosování, takže vypadá to, že tam bude nějaká konkurence. Míše budu držet zpátek palce na tu 15. To jsem koukala, že vás tam je nějak maličko, no ale tak to nevadí, určitě si s tím Míšou poradíš a poplaveš, co to bude a aspoň bude jistá bedna. Doufám, že tam vyhraješ, protože jsi dobrá na ty dlouhé tratě, takže očekávám aspoň oddílový rekord, aby už taky byl další zlepšený. No, já jsem teď na soustředí na Kanárech, vracím se až 23. března, proto tam nemůžu jít s váma. No, určitě vám chci tady odsaď poslat sluníčko, protože tady je krásně teplo. No, do Japonce se prý vrátila zima, takže doufám, že to je poslední takový záchev a já se pak vrátím už do jara. No a určitě tam nějak zvládněte. Nezlobte moc trenéry, poslouchejte a mějte se fajn. Čau.